400, 300, 200, 100, přistání. Pane a pánové, na vás okamžik posedeme na letiště Šeremetěvo v Moskvě, kde je momentálně jeden stupeň. Dámy a pánové, přistáli jsme tedy v Moskvě na letišti Šeremetěvo, kde je, jak říkal pilot, jeden stupeň nad nulou. Moskva, hlavní město Ruska, nabízí nepřeberné množství architektonických památek. Nenechte si ujít výhled na Rudé náměstí z chrámu Vasila Blaženého. Dále doporučuji prohlídku města Petrohrad, přezdívaného jako Benátky severu. A to díky jeho spletitému systému kanálů. Nezapomeňte navštívit Cinný palác a proslulou ermitáž, kde najdete umělecká díla světových umělců. Nevěstu si vyhledám a musím jít.